Dneska mě zas napadlo takový moudro. Já tvrdím, že se máme oblékat tak, aby jsme předstírali, že jsme štíhle, a ne, aby jsme demonstrovali tu svou tloušťku. To teď mám na mysli ty hrozný legíny a ty narvaný trička a ty špinavý boty. Pro mě legíny jsou znak bídy. Bídy mentální, inteligentní, sociální. A proč se musíme navenek hned prezentovat, aby člověk poznal, odkud jsme? Šaty dělají člověka. A teď jsem slyšela nějaký názor, že ve světě je to běžné, že vlastně ti podnikatelé nechtějí být nápadní a oblíkají se nenápadně, jako bída. A tak mám pocit, že je to totální blbost. Kdo ty peníze neukrad, kdo se nemá za co stydět, ten tak určitě oblíkaný nechodí. Myslím si, že nenápadnost netkví v teplákách a v legínách. A víte, co ještě tvrdím? Že když si někdo koupí růžový tepláky, tak ať si nemyslí, že to je vhodné obličení na svatbu. To si teda nemyslím.